Na zemi je plno, tak se míří do vzduchu. Budoucností dopravy může být i stroj, který připomíná malou helikoptéru. K běžnému používání už zbývá jen doladit detaily. Naše testy ukazují, že je možné létat i ve velkých městech a že se tak stane velmi brzy. Němečtí vývojáři na stroji pracují už téměř 10 let. První prototypy připomínaly spíše fotografické drony. Dnešní verze je podle tvůrců velmi bezpečná. 18 vrtulí pohání 9 různých motorů, takže i kdyby se jeden porouchal, ostatní budou dál fungovat a umožní pokračovat v letu. Bude to bezpečnější než létání helikoptérou. Nové letecké taxi čekají v létě první testy v Paříži. Autoři chtějí, aby se nad městem létalo už za 3 roky během olympiády. Do 10 let by pak pro odbavování strojů ve francouzské metropoli mohlo sloužit až 12 stanic. Jedna z nich i na nádraží v centru města. Trasa povede pravděpodobně přes Seinu, nalevo na východ Paříže. Malý pilotovaný vrtulník by měl dosáhnout rychlosti až 100 km za hodinu. Cena by se zpočátku mohla pohybovat mezi 60 až 90 eury za jeden let. Jan Řápek, Česká televize.